Ahoj všichni, je tu další video, udělej si sám. Dneska budeme zase dělat design nehtů a bude ve tvaru takového srdíčka. Takhle vám ho ukážu. Mně se to líbí, přijde mi to roztomilé, takže pokud to někdo chcete vyzkoušet, tak se dívejte dál. Budete potřebovat červený nebo růžový lak, takový tmavší tón. Nebo můžete mít i třeba tmavě modrou, nebo podle toho, co se vám hodí k oblečení, nebo co se vám prostě líbí. Tak, a potom průhledný lak. Já jsem našla průhledný lak se třpytkami, ale můžete mít úplně obyčejný průhledný. Takže jako první si nalakujeme ty nehty tmavě červenou. Tak, nejdřív tam dám jednu vrstvu, nechám zaschnout a pak dám ještě jednu. Se mi zdá, že to ještě trošku prosvítá, takže určitě dám dvě ty vrstvy. Tak, když už je to dobře suché ty nehty, tak tam dáme další vrstvu. A to už budeme dělat do toho tvaru srdíčka. Takže i tlustým štětečkem to můžete udělat poměrně dobře. Prostě ty dva obloučky toho srdíčka. Takže z jedné strany proužek, z druhé strany proužek. Tak a když už ty srdíčka dobře zaschla, tak tam dáme ten průhledný lak, já mám teda s těmi třpytkami. A to se mi líbí, aby to tam hezky se třpytilo, takže tam jich ještě trošku přidám takhle. Tak a můj design už je hotový, mně se to hrozně líbí, přijde mi to opravdu hezké, takové jednak podzimní a jednak i super na party třeba. Myslím si, že se to fakt povedlo, tady ta červená s tou modrou a ty třpytky se tam hodí úplně náramně, si myslím. Takže fakt je to hezké, dejte mi vědět, jak se to líbí vám, jestli to vyzkoušíte třeba, ale říkám, mně se to líbí hodně. Já jsem trošku netrpělivá, tak se mi to tam trošinku už setřelo, ale tak musíme ještě počkat. Já tady mám takovou opičku, která mi fouká na ty prsty, aby to schlo rychleji. Takže nesmí se na to šahat samozřejmě, musíme čekat. Takže třeba když se budete koukat na televizi, tak si u toho můžete lakovat nehty. Tak, napište mi do komentářů. Jinak mrkněte ještě na stránky napadyproholky.cz. Můžete ještě pořád hlasovat o nejoblíbenější předmět a o předmět, ve kterém nejčastěji opisujete. Takže, já se pořádívám na ty prsty a ještě to nemám úplně suché, takže ještě musíme čekat. Napište mi do komentářů, jak se vám tohleto líbilo, palec nahoru a mrkněte na další videa, odebírejte a mějte se krásně, ahoj!